večer, děkuji. Vážení příznivci kultury, vážení hosté, dostalo se mi té cti, abych vás mohl co nejsrdečněji přivítat na plese příznivců kultury, který už je u nás podruhý ve Starých Křečanech. Samozřejmě bych chtěl poděkovat organizátorům, kteří do toho vložili zase maximum a určitě se vám dnešní ples bude líbit. Za obec Staré Křečany bych vás chtěl srdečně tímto přivítat a předávám slovo panu starostovi z Varnsdorfu. A folklorní soubor Ružičan. Historii Křečan, která nám otevře obzor do minulosti, o kterých jsme kdysi v minulosti málo viděli. A připijím na zdraví této knížky a na další pokračování. Dále bych chtěl poděkovat matce této knížky, paní Hlinkové, grafikovi, panu Černému a dalším spoluobčanům, kteří se na vydání této knížky podíleli. Ještě jednou děkuju. Tak já přeju knížce mnoho úspěchů a dobrého čtení a spoustu hezkých pokojí. I já vám všem děkuji, že jste tady u toho krásného dne a i já přeju této knížce, abyste v ní našli to kouzlo Starých Křečan. Takže děkuji moc. Tak a mě, přátelé, dovolte, abych jako této knížečce, starokřečanské báječné knížečce, popřál jednu důležitou věc, ať má brzy sourozence.
Banzorská komorní filharmonie blahopřejeme. Národní folklorní festival Tolšenského panství Krásná Lípa. A pátou nominaci získává Spolek přátel umění Rumburska za spolkovou činnost a významné aktivity v oblasti tradičního rukodělného umění. Poprosím za blahopřejeme a Oblastní akademie pracovníků v kultuře uděluje za nejpohodlnější počin ve prospěch kultury ve Šluknovském regionu v roce 2010 ocenění Zlatá muza Severu 2010 Mezinárodnímu folklornímu festivalu